Příští ráno. Ale pořádnou kocovinu. Jsme to oslavili. Jsme někde odpadli. Zlitý do němoty. Ne, furt tam stojíme, ok. Celou noc jsme tam stáli. Ježišmarja, jestli to je, že musíme držet to tlačítko furt, aby jsme měli elektřinu, tak je to docela blbý. Musíme najít nějakou krabici, kterou tam dáme. Jo, paráda, tak máme město. Jo. Wow, jsem ale spadl dolů. Možná musím si skočit dolů, asi na tu loď, protože tady se nedostanu. Tady se nedostanu. Po žebříku, tady žebřík nemám. OK, musíme se skočit dolů. Tak jo. No a co teď? Teď si dáme deli. Teď fouká vítr. Kdybychom napnuli plachtu, schválně, co to udělá. Protože ten vítr fakt jako fouká. I když si tahle plachta utáhne celé to město, tak... To je pořádná plachta. Což je samozřejmě kravina, ale dobře. Wait, wow. What the fuck? Oh, my plujeme dál! Oh. Okay. Wow! No tak to je masakr. A k čemu je nám to město teda? What now? Achievement, a co teď? Opouštíme plovoucí město. Achievement, a co teď? A co teď a co potom? Předpokládám, že tam nic není v tom městě, pač ho nebudu prozkoumávat. Nemám asi ani jak. A ona už je to docela dlouhá epizoda. A já se obávám, jestli nebude konec už brzy taky. To je to. Ještě zkusíme, že se to uložilo teďka, tak jestli... Jestli to nebude ve stylu... A pokud se nepotopili, tak plachtí dodnes. Projedeme městem. To je pořádný město. A už ho zabírají radci. Aaaa! Vy lítající krysy, táhněte! Všechno to poserete akorát. Kdo to bude uklízet? Pozor. Na druhou stranu. Akorát tady se dá trošku asi... Ta plachta obouchá, tak ji stáhneme, drobátko. Tak. Proplujeme. Bez poškození. A zase ji vytáhneme. Paráda. Její krása, ok. A co teď? Přesně jak říkal achievement, a co teď? Co teď a to, kam plujeme? Jaká další dobrodružství nás čekají? Odhalili jsme tajemné město. Ne, počkej, na druhou stranu. Které je docela velké. Bude trvat, než propluju. Že bychom už pluli pryč z města. A boje. OK. Jsme zase se zasekli. Do prkínka, pitomý bojky. Samozřejmě, že tady je bedna u bojky, tak ji chňapneme. Jestli tam je zase jedno palivo. Protože tohle to je fakt jako...
vždycky moc práce kvůli jednomu palivu. To mi snad za to ani nestojí. Vytáhneme, uvidíme. Já vždycky čekám, že tam bude něco special. A jakže projedu tu bojku, že to dám na max výkon asi? No já můžu vytáhnout plachtu a podpořit to ještě tím, ještě motorem. To by teoreticky šlo, ne? Protože stejně jsme na volném moři, takže... Salvage Hunter! Achievement, což to je? OK. 6 kontejnerů, proč 6, ty bláho? Zase jedno palivo. Jednou tam bylo 3 paliva a jinak tam byly vždycky po jednom. Okay. Tak jo, dáme tam palivo, boom. Zapneme to. Nastartujeme, uvidíme, jestli to protlačíme jenom tímhle a pak když tak přidám ještě plachtu. Asi ne. Tak. Ne, ne, já to možná musím zpátečkovat asi. Já to neprotlačím, já to musím prorazit. Uvidíme. Spojený výkon. Ne, dobrý. Ježišmarja. Raz, dva. Bylo jednoduchý. Musím říct, že mi to teďka drobátko připomíná Frostpunk. Tím kotlem a tou konstrukcí a takový. Je to takový frostpunkovský. Jo, si říkám, že kdyby Frostpunk, kdyby byl... Kdybyste opravdu mohli... Tyjo, kdybyste měli ve Frostpunku... jako loď, na který přežíváte. Velká loď prostě, velká, jako velká loď ve stylu jako tanker. Jak kdyby to byl fakt tanker, což je velká loď, tam se vejde spousta lidí. Ty bláho, to by bylo dobrý. To by nebylo blbý. To není špatný námět. Který by vlastně přesouval ty lidi na... do těch základen, že jo? OK, zajímavý. To je nápad. Tak, počkej, ten vítr fouká, jak furt se mění ten směr, to je hrozný, člověk tady musí koordinovat. No já tady nahoře asi docela míjím možná některé věci dole, ne? Nebo nemíjím? Si říkám jako, že... Ale tady něco jsem minul, tady něco... bliká. Uvidíme. Hele, achievement, teda achievement, sakra. Jak se tomu říká? Safe, tak. Pff. Počkej, tak tady zastavíme. A já jdu dolů. Tohle bude extrémně dlouhý video asi, protože mám tušení, že bude poslední. A nebo ho rozdělím na dvě. Za předpokladu, že... O, to bude jeskyně. Bude muset proplout jeskyni. My budeme muset proplout asi nějakou pod ledovcem, že jo? Ne. Možná jo. Možná budeme muset proplout pod ledovcem. Oh la la. Jsem si rozbil hlavu. Našel jsem tam dvě paliva. Jedno jsem vytáhl a pro druhý se mi nechce, takže... uvidíme. Musíme se potopit asi. Zhůru dolů. Zhůru pod vodu. Ježíš, počkej, stožár. Už je to? Potřebuji sklopit, že jo? Asi. To by bylo dobrý možná. Tak, dolů s tebou. Jsem ještě přemýšlel, jestli nemusím prorazit tu kru, ale to asi ne. Vypadá to, že musím jít pod vodu.
Je tam víc věcí pod tou vodou. Pod vodou je víc věcí. No tak uvidíme, kam tohle povede. My plujeme čím dál tím víc a víc na sever. Čím dál tím víc a víc do zamrzlých částí světa. Jedno palivo. Uh-oh. Trošku níž možná. Oh, je to tady drobátko nestabilní. Jedno palivo tam nechám. Ale nevím. Počkej, zkusíme se tady zastavit. A trošku klesnout, uvidíme. Asi přiblížíme se k tomu, co tam bliká pode mnou, protože to nevím, co je. Já vím, že to vlevo, co bliká, je palivo. Na to jsem se vykašlal. Páč. A, stát. Au, já se můžu připojit tady. OK, zdá se. Tak počkejte. Přidáme. Jo, bliká to. Vidím, bliká. No. Ale tady dole by mělo něco být, asi nějaký. Něco. A nebo to je vevnitř, v nějaký ty konstrukci, asi. Je to možný, uvidíme. Tak jo, každopádně, teda připojíme. Připojíme. To prčic, to zase se vyplo. To je... Tak, pojď. A startujem. Spojení navázáno, kontakt. Hra uložena. A jdeme dovnitř. Oh. Jsem něco zmáčkal, ale nevím, co to bylo. OK. Nevadí? Dobrá, to jsem asi měl zmáčknout. Je tu páka. To je výtah. Dobrá, ten se rozbil. OK, tak jdeme dál. Paráda. Ještě, že mám opravárenskou sadu. Aha, další logická hádanka. OK. Co třeba... Je tady hadice, je tady nějaký. Nahoře opravárenská sada. Jak se tam dostanu ale nahoru? Vyskládně, vezmeme hadici. Zkusíme to prvé jako deaktivovat. No to je nějaký nakloněný. A co když to musíme vyrovnat? Jo, jasně, tady vlevo to napojit na to. Takže počkej, a já... Tohle se napojí na to. A já to natankuju vodou. A tím to naplním a vytvořím závaží. Jasně. Ale když to teďka je napojený a bude to těžký, tak já to nemůžu posunout, že jo? Nebo můžu to posunout? Můžu to furt posunout, OK. Myslím, že už to nepůjde posunout. A já to převážím. Na druhou stranu, abych se připojil tamhle. Vypadá, že stačí jedno, jo? Vypadá, ale nestačí. Hup. Tak jako lehce, abychom se nepřevážili. Si nepřevážíme. A ah, OK, musíme to dát asi úplně na max. Ne, musíme to dát úplně takhle. Tak a úplně. Úplně? To slouží tak jako platforma, tady tlačítko, takže to zmáčkneme. A to se připojí úplně. A, okay. Tak je to propojeno, zapnuto, svítí, všechno to bliká, tamhle je sada opravárenská, novým voní, ale nevím, jak se tam dostat a spadla, už je moje. Wow.
To je seismograf nebo něco takového, ne? To je jak seismograf. Uloženo, OK. Tohle budou asi dvě epizody. Já natáčím, nebo teď už asi koukáte, tohle už bude jako druhá epizoda z tohohle celku, co natáčím. Já jsem to nerozdělil, protože jsem nevěděl, kdy je konec. Jo, potřebujeme tohle, abychom se dostali zpátky. Takže tohle to bude taková asi jako druhá epizoda. Teď aktuálně má video 50 minut skoro. Uvidíme. Ale tuším, že už jsme na konci. Měli bychom být. Že to nechci zakončovat na tvrdo to video, abych prostě... Aby se nestalo, že pak začnu natáčet další den video a najednou... video má 5 minut. Počkej, můžu dolů ještě? Nemůžu, ok. Tak jedem nahoru. A to je všechno, co jsme tady udělali? Ne! Oh! Moje loď? Moje ponorka? Oh no. Kam pluje? Hej! To je moje ponorka! Ukradli mi ponorku! Jsem tam zapomněl klíčky. Co je tohle? Šíme rychle. Tohle vypadá, že to musíme odtlačit asi pryč. Doufám. OK. Pozvláštní. A teď rychle sem. Tady je co? Spousta různý konstrukce. Já dělám, jako kdybych musel spěchat, ale já spěchat asi nemusím, jako. Jen mi to přijde tak jako vtipný, jakože. Spěchám. Abych zachránil svou loď. Jo. Kam nás to vyto? Kam nás to vyšoupne? Northwest Passage. Resurface Between the Ice Achievement. Nice. A dobrá. A moje loď je kde? Já chci moji loď. Jsem se vynořil mezi ledem. A musíme po svých. Cože? On jde strašně pomalu, ale to není fér. To bude na dlouho. Z toho bude ještě třetí video. Jsme bosí. My jsme bosí mimochodem. Ano, my nemáme boty. Jsme tady někde v Arktidě. To je blázen tenhle paňák. A je, budeme skákat. Jednakrát, druhákrát, třetíkrát. A jenom z toho ploštinovka. Kdyby nikdy nešli. Wow, ok. Ježišmarja. To je, to klouže. Zádu je něco. Loď, dům. Obojí. Zádu je to hodně. Taký smetiště. Arktický. Doufám, že tady není naše loď. Těch lodí je tady dost. Naše loďko, loďko, lodičko, kde jsi? Snad si nestroskotala. Člověk tě nechá na chvilku samotou a už si pluješ sama někam. Začíná to tady být strašidelné. Třeba najdem novou loď. Lepší, větší, silnější, rychlejší.
A nebo najdem žebřík. To je taky dobrý. To mi stačí. Lezeme nahoru. To je ta velká loď. Dveře. Našel jsem dveře. Dveře vedou dolů. Tam vedou... Au. Okej, jsme propadli, nevadí. Můžeme jít dál tady žebřík. Uí, co to je? Co to je? Další sada opravárenská. Okej. Ta je lepší. Ta je plná. Díky. Měl jsem odejít? Možná. Nevím. Tady je tohle. Okej, tady je bedna. Bednu musíme odtáhnout, abychom mohli vyskočit. Proč mi ta hra nabízí dvě opravárenské sady? Tu jednu jsem ani nevyužil k ničemu. Ani nemohl, ani jsem si ji nemohl nikam dát. Jo, jakože si říkám, buď jsem něco propás, anebo třeba někdo mohl tu opravárenskou, že ji dali schválně, jakože ji mohli ztratit. Jo, třeba omylem ji ztratili na tý dlouhý, protože to byla docela dlouhá cesta tohle. A že tu sadu mohli ztratit cestou, pustit omylem a tak tady máte novou, protože ji budete potřebovat na opravu tohle. Okay, možná. Ježišmarja, to je fakt tady brutální pohřebiště všech možných lodí. Loďko, lodíčko, kde jsi? Jak se volá na loď? Na, puťa, puťa, loď, na, puťa. Ne, tak nic. Loď nikde. No, fouká vítr. Můj nepřítel, vítr. Můj velký nepřítel vítr. Můžeme počkat, až dofouká. Větře, ty sviňucho. Utíkej, utíkej, utíkej. Rychle, než začne foukat. Tady se asi musíme schovat zatím. Asi jo. Prk na mě ochrání před větrem. Jsme skryti. Zrádné větry nás nepřemohou. Rychle jdeme. Rychle vpřed. Ku předu. Zpátkyní krok. Tak jo, tak možná, okay, tak jo, tak jdeme zpátky. Ale ne, protože jste mě přinutili, ale protože chci jít zpět. Ne, okay. Blbé načasování. Ono to vypadalo, že už nefouká. Ale ještě foukalo. Tak zkusíme teď. Tak pojď. Pojď, pojď, pojď. Jelej. Yes, fuj, už jsme tam. Ne. Nejde to dopředu. Ne. Moc silný větry. Palivo. Skluzavka. Kdo tady postavil skluzavku? To je naše loď. To není naše loď. To je něco úplně nové, jo. To je nějaká nová loď. Okej, jak se tam leze? Okej. To je jako žebřík. What the fuck? Co to je? To je nějaká osoba? Osobo!
Haló? Osobo? Jste naživu? Asi ne. OK. Tak dojdeme pro to palivo a zkusíme to nastartovat.